GTA San Andreas, 14. část naší No Ammunition Challenge s Headless Keyboardem. Ono, popravdě řečeno, ten název No Ammunition moc smysl už nedává, protože v tomhle GTAčku v podstatě to ammunition není vůbec zapotřebí. A zajímavější částí té challenge spíš je to, že se to musí dohrát na 3 životy, což je taková zajímavější část, ale tady zase vlastně hudba nehraje, protože já jsem samozřejmě po předchozím díli udělal všechny ty, no úplně všechny ne, ale většinu těch podkov. Ještě mi tam nějaká chybí, myslím. Vůbec nevím, kde ji teda najdu, ale prolítal jsem celý město nad jetpackem, strávil jsem na tím asi tak 2 hodiny, ale jsou nalezeny skoro všechny, protože oni jsou asi na takových těch místech, to si člověk snadno zapamatuje. Jenom nesmí nějakou přehlídnout, protože pak jsem zjistil, že místo, který už jsem oblížel, a když jsem tam letěl po druhý úplně náhodou, jak jsem tam tu podku objevil, takže chce to dávat bacha, ale jsou schovaný tak nějak rozumně. A ten zvuk ještě trošku nahoru. Je tam zase hraje něco vlastního. A hlavně jsem teda udělal mimo kameru mírí, takže si k ní vlastně jdu jenom vyzvednout kartu, aniž bych musel teďka natáčet ty randale. Popravdě řečeno, oni nebyli ani nějak moc těžký teda. Nebo sakra. Nebyli nějak otravný, protože stačilo tam jednou přijít s dárečkem a po druhý převlečený v tom obleku divným a už mi tam nabízí kartu, takže pokračujeme opravdu tam, kde jsme skončili, aniž by se zdržoval nějakým randěním tady. Takže od milí získám klíč a můžeme pokračovat dál v hejstu. Ten bych asi viděl dneska jako dohranej. Jo, je tady jenom takhle ten. Sebrat kartu, hele, tady má taky nějaký dáreček, tak proč ne? Mě ho vrací, asi se jí nelíbí. Tak jo. Jo, a tam ještě nemá tu ikonku toho hejstu, takže ono to bude pokračovat až zase po nějakých misích pro Vůzího, to nevadí. Oni jsou tak ty mise nějak mezi sebou prokládané, jako ten hejst se dá vynechat, dá se bez něj hra úplně bez problémů dohrát, ale samozřejmě by bylo škoda ho neudělat, že jo. A navíc je to pravidlech týhle challenge, protože když už je to na 3 životy, tak samozřejmě čím víc misí dohrát, tím větší pravděpodobnost, že se něco posere, ale já si radši takhle zaklepu. Protože zatím to vypadá, že by se ta challenge snad i mohla povést úplně bez problémů. Žádná smrt a jako co je vtipný, ani jedno zatčení zatím. Já jsem si tu policajtku ani nemusel balit, tyjo, protože to je taková dobrá pojistka, ale jako přesně je to pojistka, takže než přijde o ty bouchačky, tak je to dobrý mít takhle ošefovaný. Tak jsem zvědavý, co nám tady. Hele jo, ono tam je ikona i toho hejstu, aha, ono byl vidět ten drak. Tak já udělám přednostně ten hejst. I would have thought the size of the room would keep the numbers down. Hey, speak up! We can't hear you back here! I appreciate your input, but please, fuck off! What'd he say? He said fuck off. Come on, let's get out of here. Hey, what are you still doing here? I live here. Oh, okay. You can stay. Great. Hey, where's the coffee and donuts? Okay, look. I'm gonna go shut off the city's power source. Wolves, look after these fools for me. Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong. Dobrý briefing. Jo.
Tohle tu misi si tak nějak vybavuju. Takže se musím dostat na letiště, vzít si takový ten obrovský... Ten, chtěl jsem říct bombardér, ale to není bombardér, to je nějaký nákladní letadlo, že jo? Letí strašně pomalu. Tak a kudy se jde na to zatracené letiště? Jo, co se týče ikonek, tak jsem si to kupuju nerozbil, ono to takhle rozbitý je i snad v základu, tyjo. A něco mi to připomíná, jsem si pak na to i vzpomněl, že to už jednou jsem takhle řešil, takže ta grafická vychytávka, pokud jste si už nevšimli v minulém dílu, tak tam je stále a i to nechám do konce hry už. Je to blbost, ale proč ne? Ničemu to nevadí. Jo. No mě poser. Bude teďka tak minuta letění, jo. A minuta letu, tyjo, to. Melu hovna zase. Se to teďka rozhodlo hrát všechno z jedné hry, jo. Za hudbu. Toto tam je úplně random, takže si to může volit co chce a stejně si to tak nějak jako samonáhodně vybere hudbu z jedných hry, co? Když poletím napřímo, dá to ten motor nebo ne? Nedá, hele, to je křáv. Nějakým okruhem. Jako co se mi líbí na tomhle tom modu, nevím, kdo to dodělal tu dohlednost na tom, ale jak se ta dohlednost fakt mění podle toho, jak člověk je vysoko. S letadlem vysoko je vidět celý terén. A když je člověk na zemi, tak samozřejmě nevidíte příliš daleko. Pro jak jsem skočil s tím padákem, tak bylo vidět úplně všechno. Je to pěkný. Jestli někdo takhle v tím vyblbnul. Hlavně, že ty módy takhle dohromady prostě fungujou. Protože to není až příliš znásilněná hra, ale jenom tak lehce vylepšená. Tak, ale už jsem moc vysoko, dobrý. To mě vyhovuje. Jo, okej. Okay. Já myslím, že musím zmáčknout F-ko, ale to musím zmáčknout Enter, jo. To je pičovina. Tak znovu a lépe. Já jsem se stát tamhle tomu checkpointu, tak to otevřu až v nějaký rozumnější čas ten padák, že jo. Což by mohlo být tak nějak teď. Já mám u sebe furt ještě tu pistoli s tlumičem, takže nebudu muset řezat hrdla a stačí nepozorovaně, potichu. Nějaký ten headshot. Já ji nikdy pořádně nedocenil, vždycky jsem si tu pistoli s tlumičem měnil za klasickou devítku. A když se to tak vezme, tak ona se docela hodí, protože těch místí tady docela dost, těch silentových, a ne na všechny se fasuje ta pistole. A nakonec z tohohle dílu dám ty to hledání těch podkov, nejspíš uvidíme, nebo to dám třeba za příští díl, ono to celkem jedno.
Jo, když si řeknu, že méně hluku, to mi nějak... Mám? Jo, super. 200 nábojů do toho mám, jo. Je bomba. Se kouká tam, dobrý. Tak, řekni. Nebo nad sebou nemá tu ikonu. Jak nemá tu ikonu, tak tam ta pistola nedostředí. Musí tam být vždycky ten zelený ičus. Hele, to je z toho. Z GTA 3 ještě. Ale společnost tam stavěla to na tom prostředním ostrově. Hej. Co to je? Počkej. Tady jsem něco měl udělat, ne? To si dělají srandu, já jsem musel jako sebrat ten nůž, který vůbec nepotřebuju. To je teda ale naskriptovaná stračka. To je nějaký temný, ne? Any sign of him yet? Not yet, but we've locked the quay entrance and the cops are on the way. Mě neví. Jo, ale to tady fakt nějaký zbytečně tmavý teda. Ale pro jistotu. Nejdřív vyčistit, pak naklást bomby a už bude cajk. Co mu to tak po mně chce? Jo, jenom takhle enter. Jistota. Ještě jedna, jo. Shit, they must have took a wrong turn someplace. What the Oh shit, somebody done locked the hatch. We've got him trapped. There's no way off that ledge. Jo, super, takovou debilní loď, ty ano. A tamhle je hydroplán, super. Já se ho přemístím k tomu hydroplánu. Hej, značku F-ko, ty vole. On je tam i hydrovrtulník. Jo, ten jsem tady snad nikdy ani... Nepoužil, tak to je jasná volba, tyjo. Ani nevěděl, že v této modifikaci v této hře je, tyjo. To je takový ten klasický s perou, a ono to s perou. Proč ne? Tak, co tu máme na výběr? Kasino. Jo. Já jsem si ještě říkal, jestli neudělat ty... My se v tom dole, ale já to asi nechám pak do toho... bonusovýho dílu nakonec. Tam plánuju, že by mohl mít tak třeba, já nevím, 2,5 hodiny klidně, že to bude jaký prostě sestřih toho, jak to dokončit ideálně na 100%. Nevím, jestli těch 100% ne, ale pokusím se tam jako udělat úplně všechno.
Případně by to mohla být série dílů jakoby po dohrání téhle challenge, protože než se Kyborg dostane k tomu, aby to dohrál, tak asi mezi tím už dám ten Cyberpunk s RTXem. Na to jsem zvědavej. Já mám taky štěstí, že vždycky tady lítám v noci, tyjo. No. Tady je ta atmosféra taková úplně příšerně fialová, je to... Tady. Na to fakt kouká docela blbě teda jako. Tady ty Doda aspoň už konečně lítají. Jo, já fakt letím jako... Má se to vládne blbě třeba ta helikoptera docela. Si zvyknu na tohleto ovládání té GTA 3D série a pak v tom HDčku jim budu lítat tak po noci. Tohle byla blbá volba, tenhle vrtulník. Co mu vůbec nechce dopředu. Dobrý, jedeme dál. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green. Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's? Bingo. Stripes for Mr. Zero here. Hey, good job, you little ass kisser. Al? So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks. What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders. Exactly what I was thinking. Come on, come with me. And we gonna go get some cop wheels. No, takže další taková mise celkem typická pro GTAčko. Čornout auto, někam je dovést. V tomhle případě na nákladňák, velmi originální. A já si prděl, už jsou s tím docela trapný, jak to všechno kopírovalo, tak co mají vymyslet v tomhle typu hry, takže to se dá odpustit tak a kde je nejbližší motor. Jo, to online tí mapy tady fakt udělali jak... 1, 2... Tadle je asi nejblíž. Já se podívám, kde oni jsou, oni se nemění ty jejich pozice. Jedna je tadyhle u té nemocnice. Já nevím, kde ten kamion jede, tak já vezmu to u té nemocnice. Já mám takový pocit, že ona právě přednostně ten kamion teďka jede... Kudy. Tak co to tam hraje za kraviny? Zase. No, ty už tom písničky nejsou o moc lepší, že jo? Kravina jako kravina. Ale jaký kraviny si chystám do GTA 4? To si nechám pro sebe. Přemýšlel jsem o tom, že bych udělal Rádio Vladivostok originál, ale to by nebylo moc originální. Když ten původní Vladivostok fakt byl lepší. Tak to uděláme jinak, bude tam něco jiného, ale ty chlupáči, spadni z toho. Ty vole, on si po to půjde zase. Řekl jsem, tahle motorka není pro tebe. Já myslím to smrtelně vážně. To volá, on ještě ujede. Fé. Jak si z oto bastarde. Jasně říkám, tahle motorka není pro tebe. Tyva, ještě kdyby chtěl CG na ní nastoupit, on jde zase zpátky k tomu. Tak a kudy on jde jakoby po
směr hodinových ručiček, takže tady už bych to nestihnul. Takže mu nejedu takhle za tím letištěm. Jasně. Jsme zase bez muziky. Kůrňa. Kdyby policajti nemohli poslouchat rádio, ne? Jo. No. Myslím, že to dává, ale... Myslím, že v GTA 5 se už to normálně jde poslouchat v policejním rádiu. Si hráči stěžovali. Tak, ty vole, tady nějaký frmol. Kurva. To nebylo moc taktický vzít tuhle motorku, to bych mohl vzít potom, no, a to je jedno. Času jsou na to tři prdele. Dobrý, máme. Chtěl by to něco rychlýho. A tady těch rachodin si stejně nelze vybrat nic pořádního. Tyhle to jsou... Že jim se vše musím teďka najet. Jestli se nepletu, tak všechny ty motorky jsou teďka... Jo, tyhle ty nahoře jsou nejblíž, no, takže... Myslím jen o tom předjet ten kamion, protože jsou u té dálnice, takže... Dát to přes město smysl ani nemá. A já to řízne přes tu dálnici. Kromě nájezdů to je tady bezpečnější, jo. Na těch nájezdech si NPCčka chová jak banda kokotů. Všude motorky sražený. Možná tady bude nějaká hvězdička, srazím si tu hledanost, ale... Tam mě nějak netrápí. Dokud tam nejsou tři hvězdy, je to OK. Tak. Ale ty ne, žádnou novou hru. Tadyhle ideálně sjet. Tady někde možnost se dostat není. A někde tady určitě bezbořená zeď, je to GTAčko, ne, takže... Kurňa. Kurcí, někde tady určitě tu zeď musel probourat, tyho. A tak to vezmu takhle na prasáka z druhé strany, jo. Mike Gordon nečekaně se. Tak jak to tady vypadá, tam budu mít taky tu motorku připravenou. Tak to. Problém solved. A je po Mikeovi. Jo, tady zase teda... A tady by se dalo zkrátit. Každopádně tady se udělá nějaká to kasino, pár těch misí pro Woozyho. Zachrání se Mad Dog a jede se zpátky do Los Santos a to mi vychází už tak fakt maximálně na 4 epizody, tyjo. Když nebudu dělat nějaký vedlejší blbosti a ty vedlejší blbosti říkám, já si je schovám do speciálu, nebo speciálu podle toho, jak to vyjde. Takže suma sumárum. Se mi hlavně líbí to, že to zatím je beze smrti. Já nebudu předbíhat teda jako, protože... Ty mise, co mě čekají teďka, jsou teprve to... Co rozhodne o tom, jestli se to dá vůbec dát i na ty tři životy. Ale... Jako snažím se dávat bacha, no, už o to. Na začátku jsem si to taky jako bral tak jako easy, lážo, plážo. Takže... No to člověk jako strašně zblbne, protože ten začátek je strašně jednoduchý.
Když pak prostě jde na farmu, kde po něm sniperujou, tak tam prostě běhne jako čurák, že jo? To strašně otupí. Teď už se snažím dávat nějak bacha, teď ho zase převálcuju, ať ho nemusím honit tak kreténa někde. Jasně. Tak nastupovat a jdem dál. Jo, pak ještě ta jedna, to je dole, takže to je v pohodě. To vypadá, že je to načasovan, takže on akorát s tím autem za těch 12 minut obkrouží celé město. Že se vrátí na tu pozici, kde začal. Ale času je na to hafo. No. Každou motorku 3 minuty. Tak, dejte mi nějaký rozumné auto. Ale tadyhle to vypadá, že by mohlo jet. Nebudu si teďka přepínat rádio až teď. Točkej, to se mi vyplatí, on je vlastně tady. Zase tam mohl jít ty pěšky, ne tyjo. Tady je hvězda, tak dobrý. S bohem. Takový řešení problémů, vždycky do nich prostě najezd. Jediný, kde se to nevyplatí, u toho pasáka s tou štětkou. Kde si člověk zabije i tu štětku. V tom Sanfieru. Tak jo. To by bylo. Co tam ještě je, tyjo? Tam je pak nějaký ten vrtulník skurvenej. Tak se bere ta dodávka. Na to se taky strašně těším. Jo, vykoplí mě někde takhle úplně prdelákově. Ty krávo. Mě to dopadala. Já tu mám Mike Gordona. Bych tam mohl dát z prdele to Get Down, ty asi k tomu taky můžu dát nějakého paňáka, ty jo. Dostanu se tudy zpátky. O, asi jo. Mě by zabavila ta poslední podkova, protože jako ty místa, které si tak nějak pamatuju, tak jsem je všechny prolítával pak ještě i mimo kameru a nikde jsem ji neviděl, tyjo. To bude úplně nějaká královina, tyjo. A jak říkám, ty podkovy hodím na konec toho dílu. Takže uvidíte, jak vtipně jsem to prolítával. Nedělal jsem tam zbytečně moc střihů, ale jako pak, když už jsem nevěděl, kde co hledat, tak jsem to samozřejmě stříhal, takže... Vlastně měl by tam být zaznamen úplně všechny. Takže už se neměl by se stát to samý, co s fotkama, že tam ta jedna fotka chybí. A jdeme dál, na co ukládat té prnuby. Hele, když mě zatknou, zbraně mi zůstanou. Když mě zabijou, zbraně mi zůstanou. Dobývá mi tlouštka, to bych se ještě možná mohl jít po cestě nažrat. Hele. A tady asi nějaký mekáč není, co? 20.00, tak to já se někde nažeru a uložím si to jednou. To vyjde akorát. To je takový prvek úplně k ničemu, tato. Co je tady nejblíž? Jo, tady není zrovna nic k žrádlu. No, CJ, máš smůlu. Já tady nebudu hledat někde nějaký automat na žrádlo. Takže čas přetočíme. Nemusel bych to ukládat, ale prostě...
A já to přetočím ještě jednou. Když mě hra donutí to uložit, tak to uložím. No. Jo, já jsem šel stejně asi... Teď jsem zblblej, tyjo. Já jsem pro ten heist nebo ne? Okay, we got the bikes. Je to ono. Taking care of the uniforms. Now we just got to get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo. Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street level jack and it could get up. I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads? Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe. Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot. Well, me neither. Hey, don't look at me. Or me. Shit. I'll fly it then. We could respray that airstrip. Yeah, Carl. It'll be just like Buddy Murphy, only bigger. Yeah, thanks for that. Tohle to je fakt... Ona není těžká, ale je otravná. Hlavně to lítání prostě s tou helikopterou. Já se musím nějak dostat do té vojenské základny. To je ztratu, to už jsem dlouho neměl. Jak se nám to opakuje, že bychom tam dali VCTR? Nějaký keci prostě úplně volně. A tam dám radši tu vlastní muziku. Pak bych se nesoustředil na cestu, ale na to, co tam kecají. A... Takhle, když hraje na pozadí nějaký... Tak se to poslouchá... Počkej. Já přemýšlím do hovnech a... Jak se dostávalo na tu základnu? Tam... Já potřebuji nějaký... Nějaký dopravní prostředek, ne, kterým jakoby... Budu, já už to nevybavuju, já vím, že tam nemůžu jen tak najet, jo. Hlavně bych tam mohl jet teda po silnici a to je jedno, tady. Jak to tady bylo, sakra? Jo, oni jenom prostě tak normálně na férovku otevřu bránu, chápu. Jo. Což má sice za následek alarm, ale ten mě moc netrápí. A teďka si dává bacha, protože mi mají ty M4. A s těma už taková prdel není. Sice mám vyboostovaný život, ale... Ale nebylo by dobrý jen tak zbytečně si chcípnout, protože člověk nedává bacha, že jo. Tak, pojď. Blbečku. Vola. Myslím, ta hala se dala nějak objednout, ne? Jestli se nepletli, tady i na té mapě to takhle je označený, ne? Já to můžu úplně vynechat, ne? Jestli se nepletu. Tak. No, tak asi ne. No, to byl blbý nápad. Tak hodně opatrně. Jo, těch tam je jak sraček. Tam je nějaký zdravý, jo, je tam i Vesta, tak... Nemusím být úplně jak postraný, ale přesně tamhle je Vesta. Přebí to.
A tam mám i nějaký minigun, protože po cestě jsem našel minigun, když jsem hledal ty... Hele, podkova? To si děláš prděl. Ona je tady schovaná poslední podkova, jo. Čekaj, tak to si vezmu, až bude klid. Co hoší? No to, klid. Tak jo. Všechny podkovy nalezeny, bomba, tyjo. No, to ani, aha. No tady není moc prostoru, abych ji viděl, protože já jsem to prolítával tím jetpackem. Ale já věděl o tom, že tady nějaká je, ale tak nějak jsem už měl za to, že jsem ji vzal, nevím proč teda, no. Tak už jsem se sem pak nevracel. Vidíte, jak to se to vyřešilo nakonec samo, hledání podkov. Takže na 100% dám na konci tohle dílu ty předchozí podkovy, který se válí všude možně po městě. Ale plamenomet ne, na něj už šahat nebudu. Díky mu jsem přišel o ten raketomet. Jo, mám takhle, schválně, mám 600 nábojů do minigunu, tady ještě jeden minigun je, tak jsem zvědavej. Kolik budu mít munice potom. Ne, přesně ono, tady. Útoční helikoptéry po mně pěkně. To ber. Tak. Skončili jste, debilové. No, enter, že jo, nebo čím se to se... Jo, to se bralo. To si děláš prdel. Ten minigun se bere. Jo, a to je teda skurvená mise. Tím, že já si vezmu statický minigun, tak v munici do minigunu přijdu. To jděte do prdele, tyjo. Teď tady se vždycky ta munice fasovala, ne, tyjo. To je teda ale pěkně skurvený. No nic, no. Já se pak zase napakuju. Kolik jsem měl 600 nábojů, no, tak ono tam pak bude jistý úsek, kde se dá jako vybrat po 500 nábojích. A je to až před koncem hry. Aspoň, že tu člověk může mít rádio. Jo, tímhle tady se ovládá, že jo, káčkem dolů, jíčkem nahoru, jo, tak to je to speciální ovládání. Super. Takže tohle je asi jediný využití speciálního ovládání. Jak jsem to řešil na začátku, nebo ne na začátku hry, ale v tom Sunfieru. A to, aby se houpalo auto s takovým tím, jak oni tomu říkají, jak mi to vypadlo. Když má ten podvozek vytuněný prostě. No to je jedno. No pak na ovládání tu těch blbostí. Což dává smysl, protože vlastně VSDčkem ovládám helikopteru numerický taky, že jo, tam držím motor. Takže ještě nějaký třetí prvek musí být na ovládání. Bude těch vedlejších věcí. Jako třeba hlavní tanku, nebo tady ten magnet a tak dále. Já s tím minigunem je pěkně nasrali. Kdybych se tady býval napakoval, jako fakt, že bych lítěl schválně pro ten minigun, tak bych byl těžce nasranej. Já ho vzal jenom díky tomu, že jsem věděl, že tady je a mám ten jetpack, jo. A mohlo by se to všech misích hodit, ale... Takže mi ho ta hra takhle sebere, to je teda ultra... Ultra tam asi nebudu to, ten magnet nějak snižovat, ne? Rovnou to taky čapnu a poletím. Tak, nabrat trochu výšku, mezi tím se aspoň můžu napít v klidu. Co držím Včko, nebo... Tak jo. Směr. No a tam je ta značka. Já tam furt mám na té mapě vlastně tu...
svoji značku. Já nepotřebuju už. A jedem. Jo, sakra, ono to ztratí strašně výšku. Já už věděl, že... Já věděl, že tam nějaký háček je v téhle helikoptéře. On se musí držet tak nějak... Takhle, no. Jo, přesně jak jsem říkal, tam na špičce té pyramidy je jedna z těch podkov třeba. Je to... Nejsou fakt nějak brutálně skrytý, jo, takže... Stačí si vzít ten jetpack. Prošmídit všechny jako bloky, jo. Jenom pár jejich schovaných tak jako pitomně, že jsou třeba v uličce. Jedna tam je v tunelu. A jako... V podstatě, i když je někdo předtím nehledal, tak si myslím, že za nějaký 2-3 hoďky se to s tím jetpackem tady dá prošmědět. Blbý je, že když se přehlídne, tak člověk si myslí, že už na tom místě to prohledal a jakoby už mu nevěnuje takovou pozornost, což se stalo i mně právě. Hele, proč mi tam připomíná nějaký DST? Co to je? Je to úplně někde mimo? Tak kdyby tam byla nějaká možná špatná písnička v tom playlistu. A ono to nebylo schopno najít, ale teď já jsem tam všude dával žádné háčky, čárky, jenom prostě klasický znaky. A všechno to překonvertované do jednoho formátu. Ale opakuje už se to dost, teda bych řekl. Na to, že to je vlastně přes... Tak to dává smysl, že jo, je to sice 30 písniček, ale pořád je to jenom hodina a půl hudby a už to tady běží vlastně ve čtvrtém dílu. Takže i ten randomizer prostě už nějakou písničku je schopný přehrát třeba 5x během té doby. Tady musím s tím udělat. Musím to vyložit nebo stačí? Dávka musí být na koulech, no to já vím, že musí na koulech. Chce houpet ty vole koule v průvanu. Doprdele vole, co to? Víš to? Jo, dobrý. Já jsem, už jsem se lek. Jak jsme na tom časově? Hey, CJ. You never cease to amaze me. Good looking. Where's Woozy? I don't know. He insisted on driving here himself. He could be anywhere. Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later. Ještě jedna mi se klapne. Jo, tady normálně ten jetpack. Není to žádný zázrak teda, ale... A není na něm rádio teda. Taky trošku fuck up, ale... Člověk se s tím dostane na místa, kam normálně ne. Proto mám taky tu dvojhlavňovou brokovnice. Má to upilovaná dvojhlavňová brokovnice v podstatě. A... Její pozice tady jako k nalezení není až tak častá. Tuhle to jsem našel na střeše normálně. Už vůbec netuším na které jí. Možná to bylo to kasino nějaký tam. Ale ten fór je v tom, že ta se objevuje pak jedině v Grove Streetu, když člověk nasbírá ty sprayovací tagy všechny. Nebo ta sprayuje všechny tak, jako ty se nezbírají, ale rozumíme si. Já teda pěkně pomalej kšun tohle. Ale jako říkám, na to sbírání těch věcí všude možně po mapě je úplně ideální. Tady někdy byl raketomet, si myslím, tak jako když už mi to sebralo ten minigun. A, to byly jiný bedny. Já nevím, kdo si to má kurva pamatovat.
Někde jsem tady viděl raketomet. Ty minigeny jsou zase takovým, že nejsou vůbec v dosahu teďka, tyjo. Ale vzal bych si je. Že to je to mám za fakt pomalý, tyjo. Ale možná by ty náboje, nebo to si to sebral náboje, anebo celý ten minigun. Já to se zkusím, hej, jeden z těch minigunů teda vezmu. Sečíme se, aspoň uvidíte, kde se jeden z minigunů nachází. Jeden už jsme viděli, ten je na tom San Fieru. Nebo v San Fieru na tom mostě. A druhý. Je tadyhle přístupný jenom a pouze s jetpackem, tam se dá, no dá se tam ještě jakoby parákem skočit, ale je to teda musí se tam člověk trefit, ale tady na tom staveništi takhle není nahoře. Jede minigun schovaný. Tak. Já jsem teda zvědavej. Co jim tady přistanu. Jestli mi to sebralo jenom, jakoby jenom ten minigun nebo i všechny ty náboje. No samozřejmě sebralo mi to i ty náboje, no. To je ten problém. A se s tím nebudu srát, nechám si ho jenom takhle na rezervu, kdyby náhodou byla nějaká akční scéna, tak na to se ten minigun hodit bude. 200 nábojů mi stačí. Já pak ukážu místo, kde se s tím dá úplně brutálně napakovat. Ale to ještě teďka není otevřen, takže to... Jo, hele. Takže tohle člověk vyfasuje za to, když to... Hele, mám si brát tu MP5-ku. No, jako já už tu uzinu jsem se ani celkem zvyk, když mám tolik nábojů. Jo, já si nechám to. Tadle brokovnice versus... Dvojhlavňovka, no, já si nechám tu dvojhlavňovku, je takový stylový. A nálože by se mohly hodit. Tak jo. Asi nejhodivější paklík, ale těch nábojů. Ale tady už není pokračování hejstu. No to až, já musím dělat nějaký mise tady pro to kasino, no. Tak proč ne? Dám ještě jednu. A pak tam stříhnu ty... Hit me. Pohledání těch podkov. Yeah, I'm going for a 5-card hand. Come on. Okay. Here. I'm a stick. What you got? How would I know? You tell me. Not good, man. You got a 47. Damn. You're bad luck for me, you know? When I play the other guys, I always win. Boss, take a look at these two chips. One's a fake. That's amazing. You didn't even touch him. Nah, I just took a guess. Why else would he come in with two chips and sound so worried? You take a look. Oh yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick. Insolent bastards! I'll make sure the cashiers are extra vigilant. It's obvious where these chips are coming from. The Sindaco family owns a plastics factory across town. I'm gonna blow it to shit! Man, look, don't trip. I got you on this. Jo. Jak bych tu brokovnici taky mohl používat? A ta, ona se pak hodí v takových těch Gang Wars. Jak se dobývají území, tak ona je zatraceně účinná proti velké partě lidí. Takže... Proč je vlastně potřeba udělat tyhle mise? Jo, já už je vlastně, my tam ještě nemáme odemčený ty týpky, který nás tam vlastně dostanou, ten macer a ještě něco, jak se jmenujou. Takový správný zhulencí.
Na to místo si vybavuji jednou, když jsem hrál GTAčko. Tak se to nějak zbázdilo, všude to generovalo jenom samý taxíky. Jako vypadalo to vtipně, prostě najednou všude se vyspawnovali jenom taxíci. Hlavně v chodu mají hlídky, no tak. Tak tam pojedu tadyhle vedlejším vchodem, no. To je strašný problém. Ale vyšší. To není kop, to je... Já tam nechtěl jít, ty vole. Nic no, tak už mi to donutilo. Vidím, jak je účinná brokovnice na to. Ty automaty, to jsem zvědavý. Ty vole. No to si děláš, kozy. To je bomba. Neřekleně, byla jsem bez automatů. Tak to byl dobrý nápad si tuhle brokárnu nechat. Že už mi to hraní nevymění zase, to je tady nejčastější problém. Hráč si vezme nějakou zbraň. A hra mu pak prostě vecpe něco úplně jiného. Ty vole. Počkej. Kde jste? Ten zase tam zase naběhnul jak nejatka, tyjo, to ne. Jak nějak v klidu takticky. Aha, on se... Co není nedá střelit, toho debila tam? Tam je nějaká blbá hitzona, ne, ty, nebo? Kulize s tím, jasně. To si děláš, prdel. Co tam má za... Ty vole. Tak to... To měl tu automatickou broknu, ne, ty jo? To si děláš, prdel. Jo. To mě jdou ty dementi tamhle. Můžem nějak ujedu, rozumě. Ty krávo. Takže asi musí tu hvězdu, co tam je v té uličce. Že jo. Ne, do píči. Čemu mi pomůže hvězdička, že budu mrtvej, ty vole. Kurva. Když zahrnu bouchačku, to by po mně neměli střílet. Ty vole. Tak teď už je to napínavý docela. Kurva. Chtěl by to nějaký ten mekáč, ty oči, já jsem jeden minul. A jeden je přede mnou. Dobrý. Ale ne, když nemám v ruce bouchačku, tak ne, hele, nestřílí. Je to ten blbec, který jede na motorce. Ale přesně... Já doufám, že nás nestřílí. Já radši budu kde dělat kličky, kdyby náhodou. Zachraňte mě, prosím. Potřebuju život. Uf, ty vole. Tak to bylo drsný, ty jo. S tou brokovnicí to jsem úplně zapomněl, že tam je nějaký takovýhle frajer. On měl tu blbou automatiku, ne? To pak jde velice rychle. Tady má nějaký dražší ceny, ne? V tom... Za 12? Jo, teď tam v San Fieru to bylo za 10, ne? Las Vegas je nějaký drahý, ne, ty jo? Že by až tak šli do detailů v GTAčku, že podle čtvrti se liší ceny.
He? Tak to je pro mě zase něco novýho teda. No hele, radši nebudu provokovat policajty. A hezky zpátky dovezu. Počkej, jak Radio X. Už se nějak opakuje, ty vole, a tam se tam jak úplně, jak něco random, tak to, budu točit kolečkem. Tralala. A je tam Bounce FM. No, to je úplně jedno, protože já to teďka uložím a pokračování si dáme zase příště. To už bude 15. epizoda pak. Ty krávo. Jo, počkej, musím dokončit tu misi, vlastně jsem furt v misi. No, tak dneska to bylo napínavý, zatím to 13 byla šťastná, tak tohle mohla být špatná 14, ty jo. Hey Carl, how'd it go? Tell Woozy we'll be getting no more trouble with them counterfeit chips. Tak jo, já už to jenom skočím uložit a uvidíme se u další epizody a já tam mezi tím střihnu teda ten hledání těch podkov. Jo a ještě dlužím ten vrtulník, jak jsem dělal ty vigilanty, takže tam hodíme ty vigilanty. Takže zatím, nazdar.